Krásné letní počasí je ideální příležitostí pro konání mnoha sportovních akcí. Mezi nimiž figuruje také hněvošický fotbalový turnaj mužů. My jsme pořádali turnaj mužů okolních vesnic u příležitosti 85. výročí založení Kopané v Hněvošicích. Tento turnaj byl komorní za účasti 4 týmů. Zúčastnili se mužstva Chlebičova, Oldřišova, družstvo ze Služovic a naše družstvo. Utkali se hráči z okolních vesnic, o to více zde byla cítit přátelská atmosféra, která celou akci doprovázela. Tímto turnajem vyvrcholili dvoudenní oslavy. V sobotu začínal program o 12:30, hrálo družstvo dorostu, pak hrálo družstvo B mužů, pak hrálo družstvo Benjaminku a nakonec vyvrcholil program tím, že hrála stará garda. Tato chvíle byla spojena i s předáním několika ocenění za spolupráci a činnost místní organizaci fotbalu. V rámci 85. výročí založení tělovýchovné jednoty okresní sdružení ocenilo 3 funkcionáře tělovýchovné jednoty, a to hospodáře pana Buchtu, tajemníka pana Hartmana a bývalého předsedu pana Daňka. Jmenovaným bylo předáno vyznamenání okresního sdružení za zásluhy o rozvoj sportu v okrese Opava. A okresní fotbalový svaz samozřejmě tradičně věnoval mládežnickému družstvu Míč. Děkuju. Samozřejmě děkujeme za podporu ČSTV. Při této příležitosti bych chtěl poděkovat vedoucím a trenérům mužstev, kteří vychovávají především naši mládež, kdy naši mládežníci mají taky pěkné úspěchy, ať už to jsou minižáci, hlavně teda minižáci, kteří ve své kategorii pravidelně obsazují první příčky ve svých soutěžích. Samozřejmě chtěl bych poděkovat i celému vedení tělovýchovné jednoty za to, že zorganizovala tento turnaj při této příležitosti těch 85 let. Děkuji sponzorům, bez jejich věcných i finančních darů by jsme takovýto turnaj nemohli uskutečnit. Můžeme děkovat za to, že počasí vyšlo, lidi bylo hodně. Úspěch slavilo nakonec místní družstvo, které mělo širokou základnu fanoušků. Z Hněvošic Markéta Aníková.